čau lidi, já jsem Lord Biftek a... Tady je Sparky a vítáme vás u challenge s papričkou. No. Není vidět, co? Já mám větší. A je tady i... A já jsem tady Tobík 2002. Kreten. No nic, no a tenhle ten challenge spočívá v tom, že si dáme do pusy chili, papričku nazdar. No a půjdeme vlastně do obchodu a něco si koupit. No, pokusíme se aspoň o to. Jenomže když já nemám peníze, tak budeme kupovat jenom tady Sparky. Ano, já mám vědět. Tady Tobík, hovnoprce jedna malá, bude jenom přihlížet a já tež. No a myslím si, že můžeme jít na věc. Takže před obchodem si dáme ty čili papričky do pusy a sežereme je. No a uvidíme. Protože to si myslím, že fakt asi nebude příjemný. No a takže se ozveme, až tam budeme. Auto. Asi jako větší? Jenom tady. Kurva. Teď to vypadá jak čura. Vydej mi to z mýho příšního vaku. Tak, už mi to. No tak tady si berou, že jo, ty hovada malý. Jaký hovada? Jsme jednu sežrali. No, Ty kecáš. Teď jsme ještě neměli. OK. Takže tady mini zešrotovaná sračka. Já, jedni to tak. OK, tak už jsem to tam jebnul. Vypadá tak, už mám být. A můžeme jít. OK. No, takže jdeme na věc. Čili papričky do hůzky. Ještě ne, kurva. Až před odchodem. Před obchodem, kurník, šopa. Můžeš dát? Počkejte. Halo. Předtím a sežrat. ty myši. Tak. Takže jsme před obchodem. Chléb a pečivo. Uch ty koláče záviny. No vy otevřet. Takže. Myslím, že můžeme jít na věc. 3, 2, 1. Teď. Ty krávu. Jdeme. Věřte mi, není to příjemný. Jsem taky s tím objednává. Tak můžeme jít. Můžeme jít. Takže, jak jste viděli, tak... Počkej, to je kurva to není moc příjemný. Ne, takhle ne. Ale přežili jsme to. Takhle. Jsme to přežili. No a
Každopádně tohle už asi bude konec a Ty by ty čekali v jazyku, ty vole. je to možný. Když vyblázní jazyk. Trošku, jo. To je jedno. No, takže já se budu... Takže já se budu těšit u dalšího videa. No a zatím čau. Čau.